A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jitka Asterová. Milá kolegyně Jitka Asterová, ona je totiž moje kolegyně nejen jako herečka, ale taky taková rozhlasačka, nebo no, taková v rádiu, ano, to v tom éteru, hodně dělala a dělá a je velkou přítelkyní taky mojí ženy. Mám jako první ti prý vyřídit hodní pozdrav. Je, děkuju, taky nápodobně vyřídit. Takže jsem to i vše udělal a to mi kladla na srdce. A tady si dlouho nebyla, asi 15 let nebo kolik? Ne, 10 let. 10 jenom? Já jsem tady no, po třetí, vidíte. Já jsem tady byla před 20 lety a vždycky a za 10 let půjdu znova. A před 20 lety jsme to nedělali, to tady byla sama asi. Ne, tak úplně na jednom z těch prvních. Jo, ale to možná tady chodila sama, čekala, až to začne, dokonce to nebylo tady, bylo to jinde, to je jedno. Jak se máš, Jitko? Já se mám dobře. Dobře, a já jsem koukal, že zase děláš v rádiu. Ano. My jsme totiž byli kolegové kdysi na Frekvenci 1. Ty jsi tam měla ten sexuální pořad, který měl ohromný úspěch. To se jmenovalo nějak Sex v poledne, nebo jak se to jmenovalo? Sexy život. Sexy poledne život. To bylo. No, ale. Bylo to no, v poledne. Bylo. No, jako, já si pamatuju, že to bylo takovou divnou dobu. Ano. V rámci kontextu sexu, že to bylo v poledne jako místo oběda vlastně, byl tenhle pořad. Sexy život, ale ty jsi s tím měla ohromný úspěch. A přitom si všude zmiňovala, že ti to jako tak blízký zase není, že jsi taková stydlivá. No, ono v tom éteru je to něco jiného. Já vím. Já mám ten pocit, že jak mě ty lidi nevidí, tak mě ani neslyší. No, ale ty jsi tam mluvila jako různýma lidma, že jo, ano. O sexu. Ano, přesně a oni tak. Ti jako volali taky, jaký mají. Takhle spíš to bylo o vztazích, než o sexu. Spíš tak. A já jsem tam měla ještě poradce, se mnou tam svého času dělala Evička Hlubová taky. Aha. Jako kamarádku, pan doktor Plzák. Jo, takhle, takže to byla celá taková ano, jako odborná rada. Tak. No tak to bylo v dobách, když sex byl považovaný za intimitu, ještě to nebyl aerobik jako dneska. A vlastně to bylo takový ostýchavý, dneska už je to daleko otevřenější. Ale na druhou stranu, jak si to mělo ohromný úspěch posluchačský, to si pamatuju. Mělo, no ono se říkalo, že jsem byla vtipná, no. Se říkalo? No, jako říkali to lidi, no. No ne, ale já upřímně jsem to nesledoval, protože já v poledne nemůžu se věnovat sexu, ale tam volali lidi a sdělovali nějaký problémy taky jako? No ano, tam bylo vždycky nějaké to téma dne. Jo, to bylo téma dne. Téma dne a potom jako ty lidi volali na to dané téma své zážitky. Svoje zážitky svoje nějaký, a s tím spojený. Ano, a občas to bylo opravdu hodně vtipný. Ale jo. Kdyby ses mě zeptal na nějakou historku... Ne, já nechci. Už... No, nechceš. No, no. Ne. Ne, tak jako nepotřebuju sexuální historku. Ne, teďko, ne, dobře, dobře. Já myslím, že se to večer nehodí, víš. Jo, jasně. A... Ne, ne, ale tak bylo to zajímavé a bylo to zajímavé taky, protože ty jsi měla velký úspěch s tím, jako nepopíratelně. Pak si odešla nějak, jste se nedomluvili, nebo to skončilo, nebo to už se vyžilo, já nevím, ale jako lidi to sledovali pořád. A pak jsi strašně dlouho žádný rádio nedělala. No, já jsem právě, když jsem byla u tebe naposledy, no. Tak ty jsi mi sám říkal, to si pamatuju, že jsem to dělala dobře, přestože jsi mě nikdy neslyšel, ale že nebudu mít určitě o nabídky nouzy, ona žádná nepřišla. 10 let vlastně, vůbec. No to je unikát, toho českého prostředí, že někdo je tak dobrý, až ho nikdo nechce. Ježišmarja, to teď teda děkuju. Ne, tak tak pro to nic nedělám. Na druhou stranu já vím od Ivanky, že ty děláš jogu taky, ona k tobě chodí na tu jogu. No to já mám takovou ale radost. No. Já dělám jogu. My jsme spolu začali chodit na jogu před lety. Já jsem ji dokonce i myslím k tomu trošku dovedla. Jo. A chodili jsme k Heleně Bártový Kubrichtový a dokonce jsme na tom byli, se stali závislými. Já jsem, vím, že jsem chodila i dvakrát denně třeba. No a pak byl covid a tak a já jsem si udělala u Vladimíra Hirky, jsem si udělala vlastně školu jogovou, jen tak pro radost. A teď vlastně učím rodinu ve volných chvílích kamarády a ta Ivanka dlouho jako otálela, protože ona se bála, si myslím, že si budeme povídat a že se nedostaneme ke cvičení, ale my si povídáme až potom. No ne, a ty máš teda kurz takovej. Já mám opravdu kurz. Jako, že jsi jako prostě profi jogínka. Že bych jako mohla být profi jogínka. No ale dobře, ty jsi to absolvovala, takže ty vedeš
ty lidi, co k tobě přijdou? Já vlastně jenom kamarády. A jenom kamarády? Jenom kamarády, no. Já to ne, no, protože jako jednak dělám ještě i něco jiného, to by se možná i dveře netrhly a tak, ale já si tak říkám, já jsem ráda, že se s nimi uvidím, my si něco řekneme a zároveň já cvičím i s nima, takže udělám něco i pro sebe vlastně. Já mám jogu zdarma a s nima si popovídám a je to fajn a pak je hrozně příjemný, jak na nich vidím ty pokroky. Prosím tě, jak kolikrát vypadá pokrok v józe? No, pokrok v józe třeba vypadá tak, že já teď jsem si nevzala vhodný oděv na to. No. Opravdu ne, ale že třeba, takže sedíme takhle a třeba řeknu, předkloňte se, dotkněte se špiček. Ano. Tak jako na začátku ten žák udělá toto, nedotkne se, ale já ho potom tak jako rozhýbu, že ke konci opravdu se tam jako třeba Ivanka potom a je, já jsem tak šťastná. Nebo že se takhle dotkne. No, ale opravdu, to je tak krásný. A co je na tom jako taková pečka? No, najednou se jako úplně protáhnete, vyrostete ještě víc a uvolnějí se vám bedra a všechno. A já to mám volňoučky i bez toho. No, nebudeme to zkoušet, nebo zrovna dneska ke mně přišla jedna jako kamarádka, zase klientka, a ta udělala poprvé stoj na hlavě. A já prosím tě, to já dělám od dětství. Fakt. Jsem to dělal vždycky, když jsem neměl co dělat, jsem se postavil na hlavu. No. Fakt. A kdy jsi s tím přestal? No, nevím, asi v 60. Ale já jsem chodil po rukou, tak já všechny tyhle ty obrácené polohy mám za sebou. Ono to bylo dobrý takhle na předvádění. Ivance jsem ještě ukazoval, chodím po rukou. Byla to jedna z věcí, která ji taky zaujala. No, no. To je krásné. Ona na to tehdy dala, protože nás nebylo moc. To mi vůbec nevyprávěla teda. No, ne. Ale takže ty, kdyby si třeba začal chodit na jógu ke mně, což by teda byla čest pro mě, protože ano. by si mohl chodit s Ivanou třeba. No tak já nevím, jestli by to bylo jako z toho jogínského hlediska čistý, kdyby jsme tam byli spolu. Ale jo. No, protože hned, jak to řekneš, tak mám podezření, že bys třeba řekla, předkloňte se, a jak se předklonil, a Ivanka by dělala pořád něco. Ano. Předkloň se víc. Jako. Ano, je pravda, a že byste si byli tak jako takovými rivaly, že byste byli v té józe. Ne, my nejsme rivalové, to ne, ale ne? Ona má pocit dozorce někdy. Jo, takhle, aha. Jo. A právě my vůbec nejsme jako vyrovnaný. To je jako dozorce a dozorovaný, takže jo, tak tam by hrozilo, že budu peskovaný a já bych mohl mít stresy z jógy potom. No právě. A z těch jejich pokroků velkých, protože ne, ona to miluje. Miluje úplně. No. Ano, ona to miluje a ona teda má ještě další jiný cvičení. Má právě, no. Tohle to je jenom taková bokovka. Vím, že jede jako pilates a takový jako paddleboard, že děláte spolu. Paddleboard neděláme spolu. Jsme dělali jenom jednou. A nedopadlo to, protože... Ale, to no mi neříkala, říkala, že to bylo perfektní. No pro ní jo. Ona se moc pobavila, protože já jsem se na tom nemohl postavit. A. Ona byla šťastná. A pak když jo, tak jenom na chvilku. Ne, já jí chtěl tu radost prodloužit, protože se šťastně smála, že se nemůžu postavit. No a oni se mi třásli trošku nožičky a já jsem si udělal achilovou šlachu na tom. Vážně, no. Ježišmarja. To proto, abych jí pobavil, jsem se obětoval. A ona pak jezdila, že stála, jela, měla ano. pocit, že je mis rybníka, jako, ale... Vypadala, že se vrací z rehabilitací, jako... Bylo to takový, jako... Nebylo to taková pecka. No a s divadlem jezdíš pořád? Já jezdím správně, já vždycky jsem jenom jezdila s divadlem, já jsem nikdy nebyla ve stálém angažmá, ale já teď hostuju na Kladně. Jo, hostuješ tam? Ano, ve Vraždě v Orient Expressu od Agáty Christie a pak ještě hraju v divadle na Maninách, v představní Laskonky a občas ještě chodím i jako modelka. Ty chodíš jako modelka? Ne, jako boubelka teďko už, ale jo. Teď chodím jako starší, 50+. Děláš podzim, ne zimu? To je fakt, že teďko v tomhletom období to přibývá, no, na ten podzim. No a prosím tě, tak tohle děláš teďko tady s kolegyněma. Ano. No a tak ty bys mohla dělat sama nějaký pořad ještě, ne? Ještě k tomu? No, no protože si myslím, že když ti to rádio jde, nebo už je to jednou prokázaný, takže bys ještě mohla něco dělat, ne? Ještě jedno rádio k tomu no. sama.
Klidně, já jsem pro nějaký. A ty jsi taková, ty si tak počkáš, co ti kdo nabídne, což chápu, to je správný, ty se moc jako necpeš sama někam. Ale dneska tak... ty mladí, oni volají sami, víš? A oni volají i starý. Oni volají i starý. Jak to víš? No tak se to... Já myslím, že volají jako i starý nebo jo. Střední věk. A to ty ne jako? Ne, tak to já ne. A i kdybych volala, tak ti to samozřejmě neřeknu, ale nevolám. Ty víš, že nevolám a nevolám. Ne, já jsem slyšel, že nevoláš. Ne. Ale přijde... Jsem na tom seznamu, který nevolá. Ale přijde mi to trošku škoda. No tak, protože je to určitá schopnost té komunikace s lidmi. On tady každý zas tak nemá. Oni jako říct někomu vyprávějí historky, no tak dobrý. Ale tohle, to, co ty jsi dělala, nebylo vyprávějí historky, že jo? No tak jako ani ne, ale tak... Děkuji, já jsem úplně v rozpacích, jaký komplimenty mi tady dáváš za něco, co si nikdy neslyšel. No tak proto to neposlouchám, abych tě mohl chválit. Jo, protože, takhle no právě. Protože já kdybych to třeba, no tak já koukám na ten výsledek. Jo, jasně. No tak ty lidi z toho byli zjančený, to byl ve své době nejposlouchanější pořad, jo? Tak je to pravda, byl. No. A já jsem si říkal, co ona tam dělá. A měl jsem podezření, že to bude nějaký nemravný. Mm-hmm. Ale říkal jsem si, to bych do ní neřekl. A pak jsem říkal, že to tak... Já jsem párkrát slyšel takový povídání. Jasně. Ale jenom chvilku. Jo, jo, jo. Prosím tě, a jaký to mělo dopad v tvém osobním životě, že jsi dělala něco také, co souviselo se sexem? Takhle introspektivní nedokážu být, ale já jsem jednu dobu odpovídala, tak když se tě někdo na to ptá, takhle jako odpovím. Jako prostě z jedné vody na čisto, že si myslím, že se mě kolikrát muži jako začali třeba bát, protože mě považovali za nějakou odbornici. No ale chápu. Já nejsem ale odbornice na nic. Já vím, ale oni věděli, byla jsi spojená s tím titulem toho ano, sexu. Ano, přesně tak. A to bývá takový citlivý místo pro muže, kde se můžou cítit slabší někdy. Někteří, ale zase někteří byli třeba odvážní, aspoň v těch nabídkách zase. Jo. Ano. Opravdu? Ano. Neříkám, že ty nabídky byly zajímavé, ale byly odvážné. Vůbec nevím, jak si to mám představit. Vím, co to je, jak jsi odvážný. Ano. Ale nezajímavý. No tak... Jako on byl nezajímavý, ten muž. Jako. Ano, byla to taková nabídka, která se musela odmítnout. Musela odmítnout. Ano, s ohledem na design dotyčnýho. Jako. No, vnitřní design. Vnitřní, jako, nebo ano, komplexní design. Přesně jo. Tak. Aha. No ne, protože jsem si říkal, že jo, to má vždycky dopad, když budeš rád princezny, tak pro lidi pak je ta herečka princezna a tak dále. Tak jsem si říkal, ta Jitka s tím musela mít nějaký spojení taky, to muselo mít nějaký dopad. Tak asi možná jo, tak jsem si to přímo neuvědomovala, ale vlastně jo, teďko si zpětně vlastně vysvětluju ten určitý nezájem, tak to bylo proto. Už vím. Jaký nezájem, prosím. Ze strany třeba mužského pohlaví. Prosím tak... tě, a to, ty tak jako žertuješ teďko, no. Teď trošku, jo. No. Teď jsem trošku nějaký zájem trochu Já myslím, ale... že ty jsi nikdy v životě tímhle moc netrpěla. To je pravda, že asi ani ne. Ne, asi ani ne, jako ne. Já teď nevím, jak to říct skromně, ale... No tak... ne, to jako říkají lidi, asi určitě, jo. No já. Já říkám tak asi nebo určitě? Asi určitě, jo. Tak... Asi ani ne, je úplně stejný. Tak určitě ne. Ale prosím tě, po tobě vždycky chlapi pálili, na co si tady hraješ? Jako. Až na výjimky. Co? Až na výjimky třeba. Já vím, ale ten globálně jako stádo reagovalo. Já ale ukazuju na tebe. Na mě můžeš, no tak já. Tady jsem si nevšimla nikdy žádné reakce. Já vím, ale tak já byl obležený. A nikdy si no... Já ne. Já vůbec neviděl na cestu, rozumíš? To je fakt. Já nemůžu, a hlavně, když padl komunismus, tak to vypuklo. Jo, jo. Když holky mohly svobodně se rozhodnout. Ne, ale tak na to ty si nemůžeš stěžovat. Nehledě k tomu, tak my to tady probíráme jako nějakou minulost. To není žádná minulost, no. Tak je to takový stav, který pořád trvá. A druhá věc je, myslím si, že by se měla zamyslet, jestli bys neměla nějaký takový ještě večerní pořad dělat. Tohle není večer, co děláte. Myslíš jako život bez sexu, jo? Ne, ale dáme si sklenku červeného nebo jo, takhle, takový tyhle ty pořady, jak se tam tak mručí. No tak třeba. Třeba na to dojde, viď? Třeba na no kdyby ti to nabídli, tak bys to dělala? Určitě, protože jsi to řekla. Ne, protože jsem to řekla, ty bys to uměla, ne? Dobře bys to uměla. Já si asi myslím, že jo, já mám ráda jako věci kontaktní s no, lidma. Jo, no. A jde ti to, ty nemáš problém s někým, ten kontakt, tak si
navázat a nejen to, ale i komunikovat, že s nima tady to bylo docela těžké a uměla to, bylo to v poledne, večer, by ti to šlo líp, ne? To asi jo. Že jo? No, to určitě. No, tak něco vymyslíme. Jako spolu, že bychom dělali. Ne spolu, já tě někde dohodím. Ježíš, no tak dobře, tak... Musíš, tady stačí, že jsi řekla, že by tě to zajímalo. Tak jo. Oni se teď ozvou. A nebo to dopadne jako minule, zase 10 let nic, no. Tak uvidíme. Jitka Asterová. Thank you.